tak já vás vítám u čarodějnického videa a dneska si uděláme s Andy čarodějnici, kterou i upalíme. Doufám, že se vám video bude líbit a zatím ahoj! Ahoj! From town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight, yeah. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak mu dejte like, odběr a u dalších videí ahoj. Ahoj.